Musím kluky pochválit, protože s tak silným soupeřem, který Rostov určitě je, jsme dokázali vyhrát 2-0 a myslím si, že jsme byli lepším týmem než soupeř, hlavně ve druhém poločase, kdy prostě ta hra už byla kompaktní dozadu. V podstatě si druhý poločas nevytvořili ani jednu šanci a my jsme měli asi 3 nebo 4 vložení šance, které jsme bohužel neproměnili, ale samozřejmě jsem rád, že jsme ani branku nedostali, takže jsme spokojeni. Přišlo 7 nových hráčů, dáváme to dohromady. Kluky musím pochválit, pracují dobře, samozřejmě na té taktice. Teď než jsme jeli sem na to soustředění herní, tak jsme se věnovali hodně kondici. Tady už byly ty herní věci, ale prostě ještě bychom potřebovali nějaký den navíc, aby jsme to úplně vypilovali, ale myslím si, že to přijde. Dneska určitě ten zápas byl příslibem a jak už jsem řekl, ta útočná fáze vychází z té obrany. V minulosti Jablonec dostával hodně gólů a myslím si, že dneska už tam bylo vidět, že ta kompaktnost tam byla a z toho jsme chodili do těch nebezpečných breaků a byli jsme z toho nebezpeční. Takže jde to v ruku v ruce, jak ta obrana, tak i ta útočná a musím říct, že, nebo věřím tomu, že to jde správným směrem. Určitě nám napověděla mnohé. Neřekl bych, že už máme jasno, jak bude ta sestava vypadat. Dnešní zápas pro jistotu začaly takový drobný zdravotní problémy u Tomáše Jistmana i Tomáše Jina, tak jsme je radši sundali během první půle, takže se to trošku i zamotalo, ale jsem zase rád, že ty kluci, kteří naskočili za ně, tak byli silní a hráli velice dobře, takže to je potěšitelný a věřím, že budeme mít z čeho vybírat, z více hráčů vždycky je to takový ten příjemnější starosti, než když potom ty hráče hledáte, nemáte. Tak, že se těšíme spolu s nimi, že věřím, že si najdou cestu na stadion a že jim kluci budou dělat jenom radost.